rozhovor o tom, jak se dožít 120 let. A neděláme si vtip. Protože my, co trošku čteme, tak víme, i když nejsme lékařského vzdělání, pardon, že naše tělo je na to postaveno. Něco jako kapr. Kapr se taky v běžných podmínkách dožívá 120 let. Proč ne člověk? Co pro mě bylo obrovským a příjemným překvapením je, když se o to přednášelo, a teď 2 měsíce zpátky to bude, když ještě se mohlo jezdit. A já byla na školení, předatestační kurz, a tam nám to říkali přesně taky tak. I s těmi kapry? Bez kapru, ale s těmi 120 let. Že opravdu naše tělo genetické je na to uspůsobeno. Říkám, hurá, už nebudu mít tu nálepku, že jsem nějaká divná. Prostě je to o tom, že každý organismus je nějakým způsobem geneticky nastavený a to, co zabíjí rychle dříve, je to, co provadí sami se sebou. Ale pokud by se chovali k sobě přiměřeně laskavé, tak samozřejmě se toho času dožijí. Neznamená to, že budou věčně mladí a že budou žít věčně. To znamená, že jsou schopni těch 120 let v klidu dožít. No, když se podíváme na dnešní lidi, kteří se dožívají dlouhověkosti, jo, že prostě jejich věk je tříčíselný, tak vlastně fyzicky na tom nic moc nejsou, ale je zajímavé, že jsou na tom perfektně mentálně. A oni často jsou i fyzicky na tom dost dobře. No, samozřejmě v tom přiměřeně věku, no. Ale nejsou to nějaké trosky ležící. Jo, když se díváme na ty fotky těch 105, 110 narozeniní, přišel starosta, primátor a podobně popřát, tak jsou to lidi, kteří prostě... Možná by to starosta a primátor a večer běhli ve frontě v Kauflandu. No, nebo jsou to lidi, kteří prostě nejsou ležací někde v postele, ale jsou opravdu sednou si, sfoknou si svíčky, jo, opravdu se dokáží pobavit a tak. Takže to jsou lidi samozřejmě, které jsou mentálně také komponovaní. Třetí nejčastější příčina úmrtí, dýchají dobře, prosím. Třetí nejčastější příčina úmrtí po rakovině a po srdečnou cévních onemocnění je demence. Takže lidi, u kterých přestane fungovat mozek, tak velmi rychle sejdou i fyzicky a zemřou. Jak se teda demenci bránit? Někdo říká, že prostě co se jíbe, nemůže umřít. O tom jsme se bavili minule, že pohyb léčí. A když se na to podíváme, na tyhle mladé, staré, dáme to naopak, mladé, staré, že na papírově jsou staří, ale jinak jsou mladí. Jinak jsou mladí, tak já ve smyslu tam vidím, že jsou to lidi s velkým pohybem. Jsou to lidi s velkým pohybem, málo kdy jsou to lidi z města. A nebo pokud jsou to lidi z města, většinou jsou to národy, které mají svoji zdravou tradici. Hlavně ti východní národy. Čína, Japonsko. Oni mají opravdu tisícileté tradice dobré stravy, dobrýho přístupu k životu, k sobě navzájem. Intelektuálního přístupu, protože jejich životním stylem je filozofie. Jo, takže oni právě tím, že mají mentálně srovnaný ty hodnoty, to potom zase, když jsme zpátky o ty psychosomatice, takže ta mentální komponovanost se přenese na to tělo a oni jsou potom dlouhou dobu čilé. Já bych dal třeba vám takový příklad lidí, co znají všichni. No, dva lidi, kteří znají všichni a dokonce ten více nemocný je starší a nehýbe se. Inženýr Zeman versus profesor Klaus. Pan profesor vyběhne sněžku a vyběh. A je zdravý. Ano. Pan inženýr bohužel chodí v papučích. Pane inženýr, bohužel u něj je toho opravdu více. Sice jeho kombinaci slivovičky se slaninou je velmi dobrá jinak, ale zřejmě úplně ideální taky ne. A nebo já neznám samozřejmě úplně jeho život, ale vím, že on fyzicky aktivní nebyl nikdy. Ani ve svém mladí. Zatímco profesor Klaus, to je prostě sportovec. Vrcholový byl. Ano. A do dneška, co zvládá ve svém věku, dá se říct, že je. Takže to tady je asi vidět ten příklad toho, že se dá i mentálně, mentálně dožít a fyzicky dožít vysokého věku aktivně a produktivně. Ano. A to je, bych řekl, ještě ta další věc, práce.
jak se projevuje práce, tedy pracovní návyky, jo, na vůbec dlouhověkost. Mm-hmm. Protože když se podíváme, protože já jsem vevloun, já rád pozoruju a vesměs se snažím prostě pozorováním zjistit, jak to asi může být, tak velice mentálně zdraví lidé ve stáří dlouhodobě pracují. To jsou vlastně, vlastně i to, intelektuálové se vlastně... To jsou lidi, kteří jsou zvyklí na nějakou systematičnost a na to, že nenechávat věci jen tak být. Zase zpátky prostě psychosomatika. Mentální komponovanost. Lidi, kteří prostě vědí, že ráno vstanou, třeba si udělají to kafe, půjdou na zahradu. Které vědí, že prostě půjdou se psem na procházku, protože i jim to bude chybět. Pokud dělají nějaký sport, oni vědí, že prostě třikrát týdně oni sportujou. To jsou opravdu schémata, které oni do svého těla v průběhu života naimplantují a to tělo si je i samo vyžaduje. Každý, kdo se aktivně zabývá sportem, tak ti řekne, že je to jako droga. Že oni jsou zvyklí se hýbat a pokud to nedělají, tak prostě se necítí ani fyzicky a hlavně duševně dobře. Mm-hmm. Takže tito lidi jsou, i ti starší lidi, které uvidíš, oni jsou zvyklí furt něco dělat, cokoliv. Jo? Něco si hrabat na zahradě, nebo v květináči, nebo vyšívat, nebo něco, nebo žehlit, nebo pojďte ti tohle to spravím. Jo? To jsou lidi, které opravdu se nezastaví, lehnou a teď se o mě starají. A zase jsme u toho, co je v pohybu, nemůže umřít. Přesně tak. Vlastně od maminky teta měla maminku, která zemřela až v 98 letech a to jenom, že ji už skla zmije, když šla z lesa ze dřevem. Jako příklad, že ji vyrůstala v Beskydech horách. Tito lidi je zajímavý, že oni jsou velmi fyzicky zdatné. Hmm. Oni jsou často mnohem zdatnější než mladší lidi. Hmm. Že více uchodí, více unosí, jsou, prostě mají i svalovou sílu, i když jsou už v tom křehkém věku. Takže, když si odpovíme na otázku, jak se dožít těch 120 let, samozřejmě musíme si odmyslet okolní prostředí, které nám určitě ubere minimálně 20, 25 let, to čtvrtstoletí, prostě to životní prostředí, které opravdu není to nejlepší, tak prostě zůstat zdravý. Zůstat zdravý tím, že se budeme o sebe dobře starat. Hmm. Velkým blokem, ať už se podíváme na jakýkoliv aspekt našeho zdraví a života, vždycky se vracíme prostě k tomu samému. Musíme se dobře o sebe starat. Takže udělat si čas na spánek. Udělat si čas na spánek, dobře udělat jíst, si čas na pohyb, dobře jíst. Hodně pít vodu. Přesně tak. Hodně pít vodu dodávám. Ano, neperlivou. Samozřejmě, mírně se nevyhýbat i alkoholu. Velmi mírně. Hmm. A hlavně se hýbat. Ano, to jsou zásady. Aby veselý a pozitivně myslet. Ale to přijde samo. Hmm. Nemůžete mít člověka, který se o sebe stará dobře a který bude jako se špatným myšlením. To neexistuje k sobě. Takže děkuji za rozhovor a těším se, až budeme slavit tvé 120 leté narozeniny. To je daleko. Slavíme něco dříve. Dobře, takže díky za rozhovor. Zatím.